Dvojice Edy 2 a Eva Niževská. Opět Valach plemenek český teplopevní. Hřebci Quick Laurozet, tedy pohřebci, který působí v zemském hřebčici Písek, hřebec z mezinárodní skokovou výkonností z matky Elbce po hřebci Přecvik 1080, tedy hřebec z chovu národního hřebčina Kladruby nad Labem z matky po Alar, majitelka Helena Hajdučková. No,